Hezký den vám všem, vítejte u dalšího dílu podcastu HK 800 a já jsem moc ráda, že tady můžu přivítat naši profesionální tenistku, světovou deblovou jedničku, olympijskou vítězku a hradeckou rodačku Kateřinu Siniakovou. Katko, ahoj, vítej. Ahoj. Já předpokládám, že ty jako hradecká rodačka, která lítá po celém světě, že to je teď jenom takový průlet Hradcem a že zase brzy zmizíš, je to tak? Je to tak vždycky mi to vyjde, že se sem vracím tak 2-3 dny a jsem hrozně moc ráda, že vyjdou aspoň ty 2 dny. Ty jsi hradecká rodačka, jak už jsme zmínili. Kde jsi vyrůstala? V jaké části Hradce? Tak, já jsem vyrůstala v centru, vlastně u Střelnice, fakt u centrálu, dá se říct. Pak jsme se přesunuli do Malšovic a teďka jsem skončila v Roudničce. Takže trošičku takový změny. Do klidu. Přesně tak. Ty jsi ze sportovní rodiny, takže nebylo úniku, tvoje mamka hrála volejbal, tvůj taťka boxoval a najednou tenis. Kde se to vzalo? Tak bylo to rozhodnutí rodičů. Vlastně vybrali sport, který mě opravdu začal bavit. Samozřejmě ze začátku to byl tak koníček, bych řekla. Chtěli, abych byla sportovně založená. Bylo to víc plavání, kolo, lyžování. Vlastně učili mě všechno. A ten tenis to tak nějak získal, vyhrál, že mě to opravdu začalo bavit, dařilo se mi a pak najednou se objevil ten sen, že chci být ta profesionální tenistka. A kde jsi trénovala? Předpokládám, že to nebylo někde o stěnu na Benešově třídě. Tak, já jsem začínala u řeky, DTJ, teď už se to jmenuje, a vlastně začínala jsem s paní Vávrovou. Chodili jsme vlastně na základní školu u Prkova, takže jsme chodili do těch hal a když jsem byla malá, tak už si pamatuju tak střípky jenom, ale hodně dlouho jsem strávila, ano, tam u řeky v tenisovém areálu. A to byly super zážitky, já jsem hrozně moc ráda, že jsem vlastně měla tu možnost, že se o mě starali a bylo to super. Ty jsi chodila na základní školu Števcová, potom jsi přišla na soukromý Gimpl. Jak na to vzpomínáš? Protože předpokládám, že profi sportovec moc ve škole není, tak máš nějaké zážitky se spolužáky a máš třeba i přátelství, které trvají doteď? Tak já jsem začínala vlastně na Zálabí, úplně to byl můj prvních 5 let a pak jsme se přestěhovali do Malšovic, takže jsem přešla na Števcovu, kdy jsem vlastně šla do sportovní třídy, aby tak trošku mi bylo poleveno a vlastně, abych mohla víc cestovat, protože opravdu jsem v té škole byla málo, ale musím říct, že určitě ty přátelství, vždycky jsem si tam našla kamarádky, samozřejmě 1, 2, protože opravdu jsem tam bylo málo a myslím si, že i spoustu spolužáků ani nevědělo, že tam jsem. Ty si vždycky dělali srandu, že se objevím jednou za rok, ale samozřejmě na Števcu si hrozně moc ráda pamatuju, protože jak jsme byli sportovní třída, tak v té době jsem i se snažila odjet nějaký ty závody, takže jsem dělala atletiku a když jsem měla příležitost, že jsem zrovna nebyla na tenise, tak jsem reprezentovala školu a mě to hrozně bavilo. Měla jsem 2 kamarádky, byli jsme taková 3 a opravdu to bylo super. A pak na gymnáziu to musím říct, že mi hrozně vycházeli vstříc, protože samozřejmě s tím cestováním se to zhoršovalo, bylo jsem míň a míň ve škole, takže mě zachraňovaly kamarádky. Co se týká učení, že jsem si půjčovala sešity, všechno jsem opisovala a myslím si, že samozřejmě pan ředitel i profesorové hrozně vycházeli vstříc, že jsem si mohla dopisovat všechno později, takže vzpomínky určitě na to mám. Ale samozřejmě jsem hrozně moc ráda, že už po cestách se nemusím učit, že opravdu mám takovou větší pohodu, protože kdykoliv jsem odjížděla na turnaje nebo na cestách, tak prostě tam bylo to učení, snažila jsem se opravdu, abych to dohnala. To musel být velký stres, protože se soustředíš se na tenis, na všechno je to velký tlak a do toho ještě učení a ty se to zvládla. Takže gratulace a samozřejmě velké díky tvým kamarádkám a učitelům. Jaké jsi měla dětství? Jací byli tví rodiče? Byli přísní, benevolentní? Tak já bych řekla i to. Určitě mám zážitky, kdy si říkám, že byli přísní až moc, ale samozřejmě myslím si, že to tak mělo být. Opravdu
nemůžu si stěžovat. Myslím si, že jsem si to užila. Samozřejmě moje dětství nebylo normální, opravdu to převzal všechno ten tenis. A řekla bych asi, že rodiče se tak rozdělili, že taťka převzal tu tenisovou stránku a mamka hlídala školu, takže každý byl přísný a kontroloval něco jiného. Ale hrozně jsem ráda, jak to celé dopadlo, že myslím si, že jsem vyrostla i v tenisově, i v tom školství, že jsem to zvládla, že jsem opravdu odmaturovala. Samozřejmě pak už dál jsem nešla, protože jsem se začala věnovat jenom tenisu, že už jsem to nestíhala, ale mám je hrozně ráda a jsem spokojená, jakým stylem to vzali, jakým mě vychovali. Já cítím vždycky v těch rozhovorech, když o nich vyprávíš, že je to hodně silný, že máte velké pouto. Určitě, já bych řekla, že máme výborný vztah a opravdu ráda se za nima vracím, že kdykoliv to jde, tak proto jedu do Hradce, abych je viděla. Hrozně moc si vážím, že spoustu museli obětovat, protože i když mě dali ze začátku jen tak na tenis, tak opravdu všechno se pak muselo přizpůsobit tomu, abych mohla trénovat, cestovat. Vlastně víkendy pak jsme jezdili na turnaje, takže opravdu to hodně ovlivní celou tu rodinu, takže já jim za to hrozně moc děkuju, protože samozřejmě nikdy není dáno, že bych byla tam, kde jsem teďka a i tak to prostě se snažili a obětovali se pro mě. Ty máš i bráchu, o 7 let mladšího, taky hraje tenis. Přesně tak. A taky hraje dobře. A v rozhovoru říkal v jednom, že seš jeho velkou motivací. Jak se tohle poslouchá? Tak, dobře. Dobře. Samozřejmě jsem hrozně moc ráda, že to tak má, protože věřím, že je to těžký pro ty sourozence, že kolikrát tam je rivalita, samozřejmě je něco jiného, když jsme holka a kluk, ale spoustu takhle těch sourozenců dopadne, že je ve stínu a že mají pocit, že něco není fér, takže já jsem hrozně moc ráda, že máme skvělý vztah, kdykoliv si pomůžeme, jsme v kontaktu a jsem hrozně moc ráda, že to takhle vnímá, že to tak má a doufám, že to bude tak pokračovat. No. Jsou tam nějaké ambice, že byste hráli někdy spolu a třeba i v deblu? Tak byly, samozřejmě hrozně moc jsme si to přáli a doufám, že to ještě klapne. Myslím si, že to byl takový sen spíš rodičů, i aby jsme opravdu stáli na jedné straně a hráli. A já doufám, nebo věřím, že to ještě může přijít a bylo by to super. Katka, tobě je 28, krásných 28. Za sebou máš celou řadu úspěchů, ale spíš v deblu než v singlu. Čím to? Těžko říct. Já jsem asi šikovnější do té 4 Samozřejmě, co se týká té mé kariéry, tak single je priorita. Vždycky ty tréninky, ten program se snažím podle toho uspůsobit a já jsem hrozně vděčná, že se mi daří i v té 4. Samozřejmě žádný special trénink jsem na to neměla, takže jak se říká, myslím si, že na to mám talent trošičku něco od Boha, že opravdu to dokážu vycítit a single a double je úplně něco jiného. Takže asi mi to sedí víc a daří se mi tam, můžeme tam být 2, což je taky něco jiného. Můžete se opřít na tu druhou osobu, přitom v té dvouře prostě jste stále sám. Takže asi bych řekla, že mi to víc sedí, víc mi to vyhovuje a jsem spokojená. A taky štěstí na parťačky deblové, ať už Báru nebo Taylor, klape vám to? Určitě, tak hodně záleží, s kým se domluvíte, musíte si sednout, ať už herně nebo jako osobně. Samozřejmě je to velice náročné, protože musíte hodně komunikovat a ne každému to vyhovuje, takže určitě nejsem tam sama a vždycky nám to dobře klapalo, ano. Můžeš o tom rozhodovat? Máš to hlavní slovo? Tak myslím si, že obě v tom máme tak slovo, víceméně to teď už funguje jednoduše, že člověk napíše a buď se domluví nebo ne, že jestli chceš hrát tenhle turnaj nebo jiný a je to úplně jednoduchý. Teď už se domluvám většinou na celý rok, takže
opravdu si vybírám víc než na začátku, protože si to můžu dovolit. Nehraju už i ty menší turnaje a nějaký samozřejmě deblisky, které jsou níž postavený, tak hraju všechno. A já tím, že mám tu prioritu na singla, tak nehraju všechny ty turnaje. Ale je to úplně jednoduchý. No. Stačí napsat, tak buď se domluvíme, nebo ne. A ty jsi na kurtu velmi emotivní člověk. Je to tak, že ti to pomáhá, když ty emoce dáš ven? Rozhodně. hodně jsme za poslední roky na tom s trenérem pracovali a zjistili jsme, že opravdu, když se snažím úplně všechno držet v sobě, tak mi to nevyhovuje. Samozřejmě musí tam být nějaké hranice, že když ty emoce dávám ven, musím to dát dobrým směrem a nesmí to přejít hranici, že už mě to ovlivňuje, že už jsem mimo kurt a že už se to veze. Ale opravdu nejde mi to, nemůžu být jako kámen, pak se vlastně stáhnu a zjistili jsme, že jsem ještě horší hráčka. Takže radši emoce ven a jsi víc v pohodě. Tak. Vlastně když bojuju s tím, abych nic navenek neukázala, tak mě to taky trošku oddaluje od toho, co mám řešit v tom zápase, na co se mám soustředit a až moc mi to bere tu energii. Takže tam musí být něco mezi tím a nad tím pracujeme. Takže během zápasu tam probíhá takový ten sebekaučing a říkáš si, Katko, takhle ne, takhle už v žádném případě, nebo jak to probíhá při tom zápase? Tak určitě tam jsou monology, samozřejmě to je to, jak se řeší, že tenis je velice o psychice, protože ty myšlenky tam přicházejí, odcházejí, jde to hrozně rychle a nevěřím tomu, že někdo řekne, že je tam nemá. Prostě to tak je, ty myšlenky během zápasu naskakují, ať už, že se blíží konec, že se blíží výhra, že jste něco pokazil a teď je jenom na té hráčce, jak se s tím vypořádá. A potom podle mě jsou tam vidět ty rozdíly, kdo se s tím vyrovná líp, kdo hůř a ty monology určitě jsou někdy velice náročný. Ale je vidět, že jsou k něčemu, protože skutečně se dokážeš koncentrovat na tom kurtu a málo kdy tě to vlastně pošle dolů. Tak děkuju. Já na sobě poznám, kdy už to přesáhlo tu hranici. Myslím si, že jsem si toho zažila dost a samozřejmě snažím se pracovat na tom, aby to zůstalo vždycky v té nejlepší možné hranici, protože jak už člověk má víc let za sebou, ta kariéra je delší a delší, tak opravdu se ten hráč zná nejlíp a ví, co platí, co ne. Takže se snažím na tom pracovat, aby jsem tam byla co nejčastěji. Je emotivně Katka jiná v 18 a teďka v 28? Určitě. Je tam rozdíl? Tak mění se to. Myslím si, že ten úhel pohledu se mi změnil. Jak se to vlastně říká, že nic vám neuteče, prostě člověk má všechno před sebou a ty zápasy se opakují, vlastně přijdou ty možnosti. Tak dokud si tím neprojdete, tak tomu opravdu člověk nevěří. Musela jsem vždycky trénovat, chtěla jsem furt jezdit ty turnaje, když jsem něco prohrála, tak jsem si myslela, že je konec světa a není to tak, no. Není to tak, protože v daný moment prostě nejdůležitější, že vy víte, že jste tomu dal maximum a už dál to neovlivníte. U koho ty hledáš takovou tu oporu v první řadě? Kdo ti zažene ty černé myšlenky? Tím, že hodně cestuju s týmem, s trenérem, tak teď už samozřejmě první ta možnost je trenér, protože jsme nejvíce spolu, ale určitě tam je rodina blízký, protože ty se mnou komunikujou neustále a znají mě, poznají to, takže si myslím, že to je ten trenér a rodina. Katko, co vůbec ty a sociální sítě? Já jsem koukala na Instagramu, máš asi 135 000 sledujících. Díváš se a spravuješ je sama, nebo na to máš lidi? Tak půl na půl. Mám výpomoc, ale ráda si to kontroluji sama, že když už něco tam jde nebo má jít, tak chci, abych o tom věděla, že úplně chci mít představu, co vlastně ta moje
slečna tam dává, co říká, protože přece jen to reprezentuje mě a když už je to teda v dnešní době taková trošku povinnost, tak s tím tak nějak spolupracuju. Máš to tak, když už musím, tak teda jo. Trošičku ano. Hodně se to změnilo za ty roky a je vidět, že teďka ty média, to portfolio, image, že opravdu to tam má být a sledují to a je to vlastně taková nejrychlejší možnost, jak se dostat k fanouškům, jak jim předat nějaký ty zážitky, informace, takže beru, že to tak je. A občas mě to i baví. Samozřejmě věci třeba se soukromí tam moc nechci dávat, i když prostě někdy je to potřeba. No. Taková ta komunikace. Já si myslím, že je skvělý pak ta komunikace opravdu s fanouškama nebo s někým, kdo se nepohybuje v tom okolí, protože spoustu lidí jenom vidí pak tu slávu nebo ty výsledky, jak se daří, ale vlastně to, co je v tom zákulisí, ta práce, tak to pak často není vidět, takže někdy je fakt super, že to tady tím prostřednictvím se dá ukázat. Trošku tu pokličku malinko pootevřít a podívat se, co maličko. Malinko ne moc. A komunikuješ s fanoušky, odpovídáš na zprávy? To vlastně nejde v tom množství. Moc ne, musím se přiznat, že je to slabší, ale samozřejmě měli jsme tam nějaký sekce přesně, že slečna mi pomáhala vlastně, že se udělají nějaké otázky nebo nějaký ty live videa, jak to má fungovat, že opravdu, abych byla v kontaktu s těmi fanoušky, ale samozřejmě nestíhám, nekoukám na všechno, neodpovídám na komentáře. Snažím se tomu i občas vyhýbat, protože ne vždycky jsou všichni na vaší straně, takže jak se to hodně řeší, když prohrajete zápas, tak tam je krásná sekce negativních komentářů, takže mám to tak, jak se to sejde, no. Jak mi doporučí, tak občas komunikuji víc, občas míň. Ale není to tak, že by si se bránila seznámení a že by si to úplně vyloučila ze svého sportovního a osobního života? Určitě ne, tak o tom ten život je. Zase ta komunikace s lidma, hodně cestuju, takže na letištích i během těch turnajů myslím si, že s těma fanouškama chodím dávat fotky, podpisy, je to právě naopak i krásný, když oni vás znají a uznávají a posílají kolikrát ty zprávy, dopisy, že jsou opravdu na vaší straně nebo že jste inspirací. Já si myslím, že to je jedna z věcí, proč to i taky dělám, protože když pak ty mladší holky nebo ať už i starší ty lidi píšou a že jsem inspirací a že díky mně něco překonali nebo začali i dělat sport, tak to je opravdu nádherný pocit a jsem vlastně ráda jenom, že takhle můžu předat někomu tu energii dál. Je to vlastně i odpovědnost, dá se říct. Ano, přesně tak, dá se říct, protože už v dnešním světě, jak je fakt ten internet, sociální sítě, jak je všechno vidět, tak je spoustu věcí je trošku jednodušší, dá se pomoct a je přesně tak. No. Ty jsi krásná holka a je vidět, že o sebe pečuješ. Můžu i prozradit, že dneska si tady měla vizážistku, vypadáš nádherně, krásně. A co všechno pro tebe je důležité? Jak o sebe pečuješ? No, tak to je náročná otázka. Samozřejmě snažím se o sebe pečovat, hrozně ráda se oblíknu. Myslím si, že když jsem v tom sportu a nosím hodně sportovní věci, vlastně stahuji vlasy do culíku a vždycky tak ledabyle mám jenom šortky, tričko, tak jakože na mě opravdu baví, když se můžu oblíknout, když to změním, když si vezmu občas i ty podpatky. A když takhle cestuješ po celém světě, tak co máš vždycky v kufru? Co nesmí chybět? Mám spoustu věcí, ale možná bych fakt zůstala u toho oblečení, že mám ráda ty svoje věci, že přece jen když jsem během toho turnaje, tak ráda si vyrazím ven na nějakou večeři a aby to prostě nebylo v tom sportovním. Takže když takhle vyrazíš do centra Hradce Králové, v čem tě potkáme? No, tak když už jsem tady, tak většinou stejně to budou pak džíny a tričko
ale ráda samozřejmě v letním období nosím i šaty. Záleží, jaká by to byla akce a jestli se budu schovávat nebo ne. Poznávají tě lidi takhle po ulicích Hradce Králové, samozřejmě i po světě, ale i tady? Občas jo. Myslím si, že to není tak často, že vlastně neschovávám se právě, že opravdu mám to soukromí a řekla bych, že možná i když mě ty lidi potkají, tak se stydí, ne každý mě osloví, takže se mi to stává málo, takže mám na jednu stranu radost, že přece jen furt je tam takovej ten osobní život, že se úplně nemusím stranit, hlídat, jestli mě někdo pozná nebo jestli na mě někdo skočí, že stává se mi to občas. A když jsi v Hradci Králové, tak co tady provádíš? Když máš volný den, a to je asi výjimečná záležitost, tak kam jdeš? Co děláš? Tak nebude toho moc, protože jak hodně cestu a jsem tady většinou pár dní, tak to opravdu strávím u rodičů, že zůstávám doma, že tím, že mám, že furt někde lítám, furt někam musím chodit, takže většinou opravdu to strávím doma, když už tak třeba jdeme někam na večeři, ale většinou moc po městě nechodím, že opravdu si to užiju, taková ta domácí pohoda, relax, a znovu se tak zregenerovat, než odjedu na další turnaj. Ono to tak bývá, když má někdo spoustu plánů, tak najednou je rád, že jeden den nemáš žádné plány. Přesně tak. Já si ráda pospím, takže já to pak vždycky využiju, že opravdu člověk zůstane doma a nějaký kafíčko klidně doma pokecat s rodinou, a takže tak nějak to zůstává. O čem Katka Syniaková sní v tom profesním životě? Tak já bych si hrozně moc přála, abych byla zdravá. To je vlastně, jak se změnil ten můj úhel pohledu, to je opravdu nejdůležitější a myslím si, že když pak prostě člověk pracuje a maká, tak to přijde. Asi můj sen ještě velký samozřejmě by byl, aby se mi povedlo v singlu i vyhrát Grand Slam. Je tam ještě hrozně moc práce, ale furt ten sen tam je. Hrozně moc bych si to přála. Jinak já si myslím, že já jsem hrozně moc spokojená s tím, jak se celá ta kariéra vyvíjí a někdy jsem asi až moc na sebe přísná, ale takhle ty dvě věci budou nejvíc zůstat zdraví, no a ty by se povedl single. Já jsem se chtěla zeptat i na ten osobní život, co by se spřála a vlastně se to tam i promítá, dá se říct. Promítá, tak já na jednu stranu na to, jak mám hrozně ráda tenis, tak já se těším i až skončím. Já bych si hrozně moc přála rodinu a i děti a samozřejmě mít trošku zpátky, bych řekla, takový jako ještě větší soukromí, že člověk trošku půjde do ústraní a bude si moct vlastně užít víc tu rodinu, trošičku, ať už to budou rodiče, brácha nebo kamarádky, tak trošičku fakt se vrátit jako k těm blízkým. Ono to přijde. Já věřím, že ano. Katko, díky moc za tenhle milý rozhovor a samozřejmě moc držíme palce, ať všechno klapne, ať už v profesním, tak i v tom osobním životě. Díky moc. Děkuju moc. Hradec jsou králové a královny už 800 let.